Передача из Пекина окончена. До свидания.广播电台。
Český rozhlas pro zahraničí. Tady je Peking. Tady je Český rozhlas pro zahraničí. Milí posluchači, začínáme dnešní pořad. Nejprve jsou zprávy. Na 24. září připadá tradiční čínský svátek střetu po zimu. V různých oblastech po celé Číně se u této příležitosti konají slavnostní akce v tradičním i moderním duchu. Čínská tradiční kultura má hluboko zalibu v měsíci. Mnoho tradičních svátků v Číně se slaví podle lunárního kalendáře. Svátek středu po zimu bývá také nazýván svátek měsíce. A Číňané u této příležitosti nejen uctívají krásný úplňák, ale také rodinnou jednotu. V období letošního svátku středu po zimu se v čínském hlavním městě